Tak kdo z nich si mě vybere? Že by ona tak hezky se na mě dívá. Zamrkám na ní. Tady jsem. Tak nic. Ta nebude pro mě. Ča! A co tenhle? Vypadá solidně. Má i docela vkus. Tak to teda ne. Ne. Mazej pryč. Nastavit navigaci do pryč. Že by do třetice? Jo, tak tady už přeskočila jiskra. Já se snad začínám červenat. Já mu snad otevřu. Berete si zde přítomnou Škodu pod jak? Když nebudeš vozit na všechny cyklový lety, tak nám to bude šlapat. Jiřímu Ješkovi přejeme hodně šťastných kilometrů. Na kole či v novém voze Škoda Kodiaq.